Honzo Kameník, po remíze ve Vlašimi, ubojované remíze, vlastně vyrovnali jste v úplném závěru. Jaký jsou emoce bezprostředně takhle po skončení toho zápasu? Tak emoce jsou pozitivní, protože jsme de facto to utkání nakonec dokázali dovést do remízy. A já bych řekl, že je potřeba ten zápas dneska rozdělit na dvě části, první poločas a druhý poločas. Tak jak jsme za poslední dobu měli dobré vstupy do utkání, tak dneska jsme ho neměli a řekl bych, že jsme se nemohli první poločas do toho dostat. Soupeř nás dokázal přehrát nějakou svou kombinační hrou a my jsme byli všude pozdě a všude druzí a de facto jsme to tempo toho zápasu chytali velmi obtížně a znova si myslím, že prostě i v momentu, kdy jsme ten míč získali, tak prostě až na dvě situace, které jsme tam měli, a což byly jasné vyložené brankové příležitosti, tak jsme prostě ohrožovali toho soupeře méně, než jsme zvyklí a chybělo nám jak ofenziva, tak i do defenzivy jsme tam nechávali soupeře okýnka, tak aby zaútočil a vytvářel si šance, takže to tam určitě nebyla spokojenost. Reagovali jsme nějakým střídáním, které tam bylo, a řekl bych, že úvod druhé půlky jednoznačně pro nás, tam jsme do toho šlápli, řekl bych, velmi dobře a začali jsme si vytvářet šance, začali jsme ohrožovat branku soupeře, ale ne v takové míře, tak aby jsme se prostě dokázali prosadit. Na druhou stranu samozřejmě i soupeř tam měl nějaké šance, kde nás dýcha podržel a prostě tím, jak jsme tu hru tlačili hodně do ofenzivy, tak samozřejmě jsme to trošku otevírali vzadu a de facto bylo to o tom, jestli Vlašim dokáže skore navýšit, nebo jestli my prostě z toho tlaku dokážeme vytěžit. A já bych chtěl hráčům poděkovat za to, jak do toho vstoupili v rámci té druhé půlky a jak šli za tím vyrovnáním, protože za druhý půlčas si myslím, že jsme si to zasloužili. To zmínil vlastně v té druhé polovině, že jste hru museli otevřít, logicky ztráceli jste, ale těch breaků do vašeho vlastně pokutového území bylo hodně, bylo tam několik sporných situací, po kterých vlastně zůstali na zemi. Hráči vlastně golman Jícha vás tam několikrát podržel. Jak třeba se dá reagovat tak na tohle? Protože tu hru musíte otevřít, protože chcete vyrovnat. No tak jasně, tak ta reakce je jednoduchá, je potřeba ty situace dohrávat do konce a být nebezpečný, pořád hrozit. Jo? My jsme prostě ty situace v té ofenzivě prostě nezakončili, nedohráli, nevystřelili, neohrozili, nevybojovali jsme rohy a tím, že jsme prostě nedotáhli do konce, tak soupeř získával míče a tím, jak jsme měli otevřené postavení, tak nám prostě chodil nahoru do rychlých protiútoků, které řešil velmi dobře a my jsme se s tím jako kdyby těžko dokázali popasovat, takže prostě do příště jednoznačně prostě musíme tyhle situace, které máme v ofenzivě, které jsme si dokázali vytvořit, tak je musíme prostě dohrát. Pojďme spojit na ten závěr toho zápasu, tam bylo nějaký vlastně s Čejkem, tam bylo nějaký technický vynucený přerušení, přesto jste dokázali vyvinout ten tlak, který vygradoval tím centrem pana Jilka, který nakonec skončil gólem. Jaký byly ty emoce? Tak emoce samozřejmě fantastické, je to vždycky ten gol v závěru přináší prostě pozitivní emoce, byli jsme za to rádi, prostě neprohráli jsme ten zápas, dokázali jsme ho zremizovat. Samozřejmě v celém kontextu, prostě když se na to podíváme, tak to musíme brát. Chtěli jsme vyhrát, ale prostě po průběhu toho utkání musíme říct, že ten bod je pro nás dobrý. Jednoznačně nám pomohli střídající hráči, kteří do toho zase vnesli nějakou energii, jak už to byl Paolo Ilko, si myslím, že který centroval, Santiago, který do toho vstoupil, Barney, který do toho vstoupil, takže jsme za to hrozně moc rádi, za to, že prostě ti hráči, když do té hry vstupují, tak nám dokážou pomoct. Podíváme se na fanoušky, i když jich nepřijelo tolik jako poslední, to počasí jim nepřálo, stejně vás přijeli podpořit 2,5 hodiny cesty. No, skvělé, klobouk dolů, prostě chceme, aby s náma jezdili, uděláme všechno pro to, aby jsme na ty stadiony dokázali přilákat, aby to bylo v mnohem větším jako kdyby počtu a jsme rádi za každou podporu, byli slyšet dneska, když to počasí samozřejmě bylo takové, jaké bylo, byli tam stále tam na dešti a já smekám prostě za tím, že ti lidi prostě si ten čas udělají a jedou nás podpořit a za to je potřeba poděkovat. Teďka v tom týdnu vás čeká pohárový zápas v Hodoníně. Co od toho očekáváte? Hodonín, třetí lize, už to není takový rozdíl, druhá, třetí liga? No tak samozřejmě, to je vždycky ošidné. My k tomu zápasu je potřeba, aby jsme přistoupili maximálně zodpovědně, budeme se na něho chystat jako na každé mistrovské utkání, prostě s přípravou, se vším, prostě nepodceníme víc sebe menší detail, protože tyhle zápasy jsou velmi, velmi, velmi ošidné, velmi nebezpečné a v momentu, kdy se ti hráči na to nebudou koncentrovat, tak nás to může velmi rychle potrestat. Super, díky moc.